Ahoj lidi, zdravím vás, Pekonky, tohle je náš další z naší série Dead Islandu a minulé měli jsme skončili zde, když jsme vypnuli poslední napájení, teda doufám, že bylo poslední a konečně se budeme mohli si vrhnout do té místnosti s plný zombiáků. No a místnost plná zombiáků, to pro nás znamená, že tam bude něco, co my potřebujeme a z největší pravděpodobností to bude to jídlo, o kterém mluvil ten pán v tom majáku nebo v té druhé vesnici, kde se pohybujeme. To není vůbec důležitý, tohle skopnu. Já to věděl, on byl... Můj bože, tebe taky ještě kopnu, lehni si, a tak teď zemřeš, a buja. Tak jo. To je modrý, to jsem ještě neměl. Zdrcující promácku, vyrobený nůž, on má sice malou trvanlivost, ale bude silný, jako blázen. A je modrý, což je designově pěkné. Zombie vylezli ven, což znamená, že zombie vylezli ven. Kdo by to byl řek. Ale důležitá informace je ta, že asi z největší pravděpodobností už je to tak, jak to má být. Sakra, to je nějaký velký chuligán. Velký v modrém tričku, takový jsem ještě neviděl. A mám takový pocit, že to se mnou nedopadne dobře. A můj plán je takovej nezemřít samozřejmě. Tak jo, Y. Dávám Y, nemůžu Y, nevadí, tak se napsáhni, promáchni, druhou ještě, promáchni a uříznu ti ruku. Sakra, tohle bylo těsný. A přesně, zlob se a přijď o ruku. To je nejlepší plán, co můžeš udělat. Promáchni, druhou, jo, tak ještě druhou. Sakra, tak se uklidni už. Říkám, uklidni se! Jsi úplně mentální. Ne. Já s ním mám blbý pocit. Víš ty co, do hlahy. OK, mám hodně nožů. Jenom 19? Sakra, já ho nedostanu, dokud ho nezabiju. Pojď. Haha, vedle. Když dostanu další ránu, tak jsem mrtvej. Sakra, já ho potřebuji připravit po ruce. Odseknutí, furt má jednu. I ta je nebezpečná, protože má velkou ránu. Počkej, já jsem mu silnější mečík. Dovolíš? Děkuji ti. Tak jo, pojď. Jo, děkuju za nůž. Lupáci, chuligáni. Hopla, vedle, tak teď bude naštvaný, ještě promáchni. Tak, to zamrzí. Aspoň mě by to naštvalo. Kritický záchvat, potřebuji odseknout tuhle ruku. Ještě, teď je příležitost. A už mě mlátí jenom hlavou, no tak to už dopadne snad dobře. On má tvrdou hlavu. Y, prosím, funguj. Já se ho bojím. Haha, vedle. A mrtvej. Tak tohle byl zatím největší výkon, který jsem v poslední době dokázal, neuvěřitelně já. Tak dobře. Máme tu modrý nožík někde. Potřebuju ho vyměnit. A to se dělá v Y. Y, tady to nechci a chci ten nožík. Tady, modrý nožík. Dej mi ho. Tak máme modrý nožík. Tak a jdeme vyzkoušet, co dokáže. Říkám, máme modrý nožík, tak. Použít žebřík. Mám strach. Bojím se mrtvej. Dobré. No, pokud to není chuligán, jakože je. Penízky dávaj. To je chuligán, že? Bože, proč jich je tu tolik? Oni jsou... já jsem tě neviděl. Sakra. Bože můj. Já se bojím. Dej mi napít. Tohle mi půjč. Chuligány. A schoř. A vrať mi můj nožík. Díky. Sakra. Uteč. Jdou po nás. Jsme mrtví. Upadla ti hlava, viděl jsem kus mozku. Jak je možný, že máš mozek, když jsi zombie? Fialový předmět. Fialový předmět. Mám první fialový předmět v historii, co hraju. Okidoki. Sakra. Tudy dovnitř, že? To propadne. Já jsem chytrý. Juice, OK, ten vemem potom, zahoď ho, děkuju. Hele, skřínka, ostří, skřínka, peníze, skřínka, zapalovač, skřínka, magnet, skřínka, peníze. Já budu bohatý. Tak jo, nejdřív musíme vyklidit tyhle potvory, oni tady určitě totiž nějaký budou. Kasa? 702, juice, vodka, alkohol a juice, to je to, co... Nechci platit nic. Sebráno ovoce? Co to znamená? Ne, co jsi to proved? To teď jsem opilej, no tak to je úžasný. Opilej gonkyáš.
seberu ovoce, vypiju alkohol. Jasen, není problém. Nemám s tím vůbec žádný problém, až na to, že jsem otám, jak kdybych byl ožralý, protože ožralý jsem. Ach jo, a už je to dobré, ho, díky bohu. Podržit blokádu. Běž pryč. Otevři dveře, děkuji. Auto mám kde? Tamhle. Vemu ty džusy, nebo ne, nejdřív přijedu autem, ono to pak bude rychlejší, věřte mi, tady v tom mám praxi, vážně. Fakt. Fakt. Hele, tamhle ještě zombiak a vypadá to na chuligána. Vemu si na něj svůj epický nožík. Je to chuligán. Vedle. Pojď, vedle, useknu ruku. Nemáš ruku, máš ruku, sakra, on furt má ruku. A ještě mě zahodil a ona pustila nůž, to je to je ženská. OK, kamarád, mám toho tak akorát. Teď se zlob, zlob se. A přijď vo ruku, přijď vo ruku, přijď vo ruku, přijď vo ruku. Ale už mě mlátí hlavou, ha, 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 ha. To zamrzí, no jo. Já bych se taky vztekal. Ne, si z toho nic nedělej, to je jen absolutně. Ona nemá energii, no říkám, že je hloupá. Mně prostě dojde energie, něco mi navíc jde ještě zezadu. Já to slyšel. Prosím tě, uklidni se, mám toho tak akorát. No, seš mrtvej, viď? Dočubrníš, peníze daj, výtečně. Konečně mám peníze a budu si moc vylepšit pár věcí. OK, bereme auto, nastoupíme, naplníme kompletně to, co chcem naplnit. Tak a budeme spokojeni. Tamhle toho chuligána přejedem. Počka, vejdem se tam, že jo. Moje řidičské schopnosti říkají, že jo. Ale ona je tam lampa, která nejde přejet. Sakra, zatáčka. Oh, hezky, já jsem vycouval poslepu, viděli jste? A tam nacouvám, hlavně nesmím nabourat do benzínky, já mám takový pocit, že by vybouchla. Tak jo, vystup. A jdem na to. Výtečně, výtečně, výtečně já. To je zase jednou někdo rád. Boxera si klidně nech, já ho nechci fakt, že ne. Udělám si raději džus, vodku, rum a bude šluc. Bože bůj, dej to tam. Tak, tady máme další. Teď budeme hodně pít, sice se nenajíme, ale to nikomu nevadí. Hlavně, že budeme napitý. Tady jsem to vážně dám. Auto poloprázdný, ale já už tam víc dát nemohu. To je smutný příběh, jo. A to je fakt smutné, jo. Ale proč je tady takových těch červených? Když jich vlastně ani tolik nepotřebuju. Tohle už tam tohle už tam asi nikam nedám, že? Mám ten pocit, že ne, to už nepůjde. To už nepůjde. A na spolujezdce bych to mohl dát. Ne, nemůžu. Ani na jezdce? Ne, nepůjde. Tak si to nech. Nech si to. No já ti to tu klidně nechám. Tak jo, a my pojedem. Sice nevím kam, ale pojedem. To je základ. Mapu, přesně tak, ukaž mi mapu. Nechci ukazovat body. Potřebujeme. Ne, tamhle je ta ženská bláznivá, která chce pomoct a vážně si myslí. Prolejte dvě benzínky a dostate dvě balení džusu. Dvě? No a přinesu čtyři. OK, to bude daleko. To bude dlouhá cesta, tak jedem. Počkej, já si dám akorát point nějaký. Tak a jedem. Jupi, ne, to není správná cesta. Správná cesta není ani tudy, ale tudy to vemu. Já jsem takovej trošku. Ne, to taky není správná cesta, tam je moře, tam jednou pojedem domů určitě. Vlastně doma jsme tady, ale pojedeme někam, kde je to bez... Zatoč, prosím tě, děkuji ti. Takže my jedeme, kudy se jede zpátky? Musí tu být nějaká cesta přeci. Sakryš, jak jsem se sám dostal. Já to vemu takhle tudy nahoru. Tak a uvidíme. Tam asi nikam nevyjedem, že? Tady, takhle, speed boost, oh. Potřebuji silnici, já po tomhle neumím jezdit, respektive já neumím jezdit po ničem, ale po tomhle je to ještě o něco horší. OK, takže musíme zpátky na silnici. Dobré. Zatáčka, další zatáčka. Dobré, zatáčka a doprava. Ops, sakra. Jasně, zombiáku, si cítilám, ale já tě opustím, nezlob se na mě. Tak a jedeme, a řidičský schopnosti Gonky Yasha se konečně ukážou jako právoplatný. Tudu.
Ale nic, dáme to zase, ukončíme tady v té epizodě, tady v té části a budeme pokračovat v dalším díle. Já vám děkuji za sledování tohoto videa, doufám, že se vám tohle video líbilo, doufám, že nezapomenete komentovat, lajkovat a případně odebírat můj channel. No a my se uvidíme u dalšího dílu, takže ahoj.